Krásný den, já vás vítám zase na jogových podložkách a dnes si spolu zameditujeme a bude to meditace na téma odpuštění, protože věřím, že to je něco, co všichni jednou za čas potřebujeme. A jakákoliv negativní energie a křivda, kterou si vůči někomu držíme, tak vlastně způsobuje potíže především nám. A rozhodně je dobré se jí zbavit a od křivdy a nějakého ublížení se oprostit. Posaďte se proto, buď to na vašich jogových podložkách, zpříma, vytáhněte se z temené hlavy, zavřete oči, nebo se klidně posaďte například na židli, držte rovná záda, chodidla pevně usazená na zemi. A začněte se soustředit na váš dech. Na to, jak se vaše břicho s nádechem plní. A s výdechem se stahuje zpátky dovnitř. S každým hlubokým nádechem si uvědomte, jak naplníte vaše břicho, hrudník i klíční kosti. A výdech břicho, hrudník, klíční kosti. Představte si, že se přesunete do úplně velké, prostorné, prázdné bílé místnosti. Můžete si místnost projít, procházet se tam a zpět, rozhlédnout se kolem sebe a uvědomit si tu prázdnotu, čistotu místa. Uvědomit si, jak se vám v něm dobře dýchá. Rozhlédněte se ještě jednou kolem sebe a uvědomte si dveře, které na jedné straně místnosti vidíte před sebou. Přijděte pomalu k těm bílým dveřím. Všimněte si kliky, která na nich je. A pomaličku sáhněte na kliku a dveře opatrně otevřete. Za dveřmi se zobrazí velké dřevěné schodiště. Které vede nahoru a vy můžete krůček po krůčku začít po schodech stoupat výš a výš. Dejte si na čas. A stoupejte tak rychle, jak vám to bude příjemné. Můžete se lehce přidržovat zábradlí. A vylézt až k dalšímu dřevěnému poklopu, který nahoře leží. Otevřete poklop. Nechte svěží a příjemný vánek proniknout až k vám. A opatrně pomaličku vystoupejte nahoru. Rozhlédněte se kolem sebe. Po velké, zelené, rozkvetlé zahradě. Uvědomte si paprsky slunce, které jemně hladí vaší kůži. Uvědomte si vánek na vašich tvářích, na vaší pokožce. Uvědomte si, co slyšíte kolem sebe. Šumění listí, ptáčky, možná jak kolem poletují včelky. Uvědomte si zelenou trávu všude kolem sebe, vzrostlé listnaté stromy, které poskytují zároveň stín a přístřeší. Uvědomte si květy všude kolem sebe. Rozhlédněte se ještě jednou po velké zahradě. Najděte si pohodlné místo a usaďte se do zelené vyhřáté trávy. Klidně ještě na chvilku zavřete oči a vnímejte všemi smysly, kde se právě nacházíte. Vzpomeňte si teď na toho, komu chcete odpustit. A nechte tu osobu nebo ty osoby přijít do zahrady za vámi a posadit se přímo naproti vám. Uvědomte si, jak se právě teď cítíte a v jakém místě na vašem těle pocit leží. A zhluboka se do toho místa nadechněte a s výdechem zkuste nechat napětí jít. Zopakujte ještě několikrát hluboký nádech. A s výdechem zkuste zase o další kousek víc uvolnit vaše tělo. Prohlédněte si dobře osobu před vámi. A uvědomte si, jak jste spolu propojeni. Tolik malých neviditelných spojení s prostředím kolem nás a nikdy proto nejsme sami. Prohlédněte si osobu a uvědomte si, prohlédněte si pořádně všechno její neporozumění, všechny slabé stránky. Všechny nevyrovnané reakce. I všechny akce vůči vám. Potom se trošku oddalte a prohlédněte si i sami sebe. Prohlédněte si to stejné i na sobě. Všechny vaše reakce i akce. Všechno vaše neporozumění, nepochopení. Prohlédněte si sami sebe jako celek a potom si prohlédněte i osobu proti vám jako celek. Odpuštění neznamená, že musíte s osobou proti vám souhlasit nebo zapomenout. Znamená to, že pomalu zpřetrháte všechny nitky to nepříjemná spojení, které stále odvádějí vaši energii z těla pryč. Podívejte se znovu na osobu před vámi. A zkuste jí poslat pochopení. Prohlédněte si z dálky sami sebe a dejte sami sobě pochopení. Znovu si uvědomte, jak se právě teď cítíte. Uvědomte si, že všechny vaše pocity jsou jen vaše. A vy máte právo se teď sami za sebe rozhodnout, jak se budete cítit dál. Máte právo všechno, co není vaše, odevzdat zpátky. Představte si, jak se zbavujete všeho napětí, všech negativních emocí, které už nechcete, nepotřebujete, které vás brzdí a drží vás na místě. Znovu se zhluboka nadechněte a požádejte osobu proti vám, aby odešla. A dala vám prostor ve vaší zelené zahradě. Nechte osobu odejít. Uvědomte si, že už se ve vaší zahradě znovu nacházíte sami. Rozhlédněte se kolem sebe, užijte si tu svobodu, ten volný pocit, ten příjemný pocit po vašem těle. Uvědomte si, co slyšíte kolem sebe, co vidíte, jaký je pocit dotknout se trávy pod vámi. Jakou chuť máte na jazyku. Co cítíte, když se znova zhluboka nadechnete nosem? Pomaličku se zvedněte. Projděte zpátky k dřevěnému poklopu, kterým jste přišli. Vraťte se na schodiště, zavřete poklop za vámi. Pomalu se stoupejte po schodech zpátky, projděte bílými dveřmi. Chytněte kliku a zavřete dveře. Vraťte se zpátky do bílé místnosti. Posaďte se na zem do libovolného skříženého sedu. Znovu se nadechněte. Uvědomte si, že jste teď tady a teď, ale kdykoliv to budete potřebovat. Vaše zahrada odpuštění je tu pro vás a máte ji v sobě. Kdykoliv to budete potřebovat, můžete se tam vrátit. Pomaličku si uvědomte prostor kolem sebe, židle nebo podložku pod vámi. Uvědomte si, čeho se dotýkají konečky prstů. Ještě jednou se zhluboka nadechněte nosem. Otevřete ústa, vydechněte. A ještě jeden hluboký nádech. Na výdech. Opatrně, pomalu otevřete oči. Usmějte se jen tak sami pro sebe. Uvědomte si lehčí pocit, který si odnášíte. Pokud to budete potřebovat, zůstaňte relaxovat. Ještě o chvíli déle. Nebo se do vaší zahrady odpuštění kdykoliv znovu vraťte. A já se na vás budu zase těšit příště na jogových podložkách. A moc doufám, že vám i tahle meditace přinese úlevu a přinese vám větší radost ze života, přinese vám třeba vaše kýžené odpuštění. A jako vždy budu ráda, když mi dáte vědět, jak se po meditaci cítíte. A jaká jsou třeba témata, která byste chtěli vyřešit příště, jestli je nějaké konkrétní téma, na které byste rádi meditaci nechali připravit. A já se pokusím vám vyjít vstříc a něco pro vás příště zase vymyslet a natočit. A budu se na vás těšit zase příště na jogových podložkách, ať už při cvičení, při meditaci, při dechovém cvičení nebo při nějakém povídání. Namaste.